Možná tě překvapí, že uvolnění pánevního dna začíná v čelisti. Když zatínáš zuby, velmi často zatínáš i pánevní dno. Tělo funguje jako jeden propojený systém. Je to díky přední hluboké fasciální linii. V těhotenství a hlavně při porodu, ale nepotřebujeme zatnout. Potřebujeme, aby pánevní dno změklo a svalstvo ustoupilo průchodu miminka. Zkus si to teď se mnou. Zatni zadní zuby. A všimni si, co se děje dole v pánvi. Případně si dej palec do pusy a začni cucat. Cítíš tu aktivitu, to stažení pánevního dna, možná i jemný lift, Kegelův cvik, to ale nepotřebujeme při porodu. Naopak chronické napětí v čelistech způsobené například dlouhodobým stresem, díky propojení s kraniálními nervy a limbickým systémem, způsobuje chronické napětí v pánevním dnu a to potom dysfunkce a často nepostupující porod. A co s tím? Zkus si tohle cvičení a praktikuj každý den. Rty měkké, zavřené, čelisti nech rozpojit, zuby nech rozpojit a pojď jemně broukat, klidně neslyšně. Špička jazyka jemně odložená za horní rty. Vnímej, jak se ti dýchá. Cítíš ten rozdíl? Měkká čelist vysílá nervové soustavě signál bezpečí na úrovni těla. A když se cítíme v bezpečí, pánevní dno se může uvolnit. Tohle je princip, který využíváme i při porodu. Otevřená ústa, otevřená pánev. Tohle broukání, tu vibraci můžeš používat i při vlnách, při porodních kontrakcích. A doporučuji trénovat, obzvlášť při diskomfortu, kdykoliv během dne si vzpomeneš, uvolnit čelist, pustit ramena, vnímat uvolnění pánevního dna. Sdílej se svojí těhotnou kamarádkou, ať máme všechny hladký, pohodový porod.